A já si tady hned nechám ještě 2 kluky, abych je pěkně vyspovídal. Ondro, můžeš ke mně na chvilku, Petře taky. Ondra jde první. Nazdar, Ondro. Ahoj, ahoj. Můžete ho ještě vyjet, kluci? Ještě mě vyjeďte. Vyjďte ho Tak něčím. Michale, prej půjdeš ty. Vyjďte ho něčím. Ne, budeš povídat si s náma. Jo, já jsem vás chtěl pochválit za tu atmosféru, bylo to docela fajn, konečně. Děkujeme vám, taky vás chceme pochválit za tu atmosféru, bylo to docela hodně fajn. Paráda, paráda. Pánové, na co bych se zeptal? Zeptal bych se vás na to, samozřejmě na co se ptám každý kapely. Jak jste se dali dohromady? My to vlastně totiž nevíme. Jo, takže náhodou, toto známe, náhodou známe, ne? Náhodou. Ne, my to fakt nevíme. Já si pamatuju první koncert, ale když jsme hráli poprvé spolu jako nějakou zkoušku, nebo tak my si prostě nepamatujeme. Ono to bylo divný, my jsme totiž nejdřív začali hrát s Michalem vlastně, že jsme se potkali na jamu, stejně jako i s ostatníma. Tak jsme si začali tak improvizovat ve dvou, s basou jenom a hubou a potom jsme si říkali, že buď si budeme dál dělat legrácky, anebo vezmeme nějaký další normální hudebníky. A tak jsme vzali tady ty dva. Parádní, parádní. Já jsem si na vašich stránkách dočet o tom, co vlastně hrajete. Váš styl se jmenuje R&B. To prostě nemůžete jako... To nemůžete zazdít, protože to tam je napsaný. Já jsem se chtěl zeptat na to, ono to je tam taky napsaný, ale zajímavý je se na to zeptat. Kdo to vymyslel? A já to vím. A jestli to Tak nevíte, to řekni, no. Tak si já to udělej řeknu. rozhovor se sebou, prostě řekni to. Tak hele, tak já jsem třeba teďka Ondra, no prostě to bylo tak, hele, normálně jedna naše známá neuměla vyslovit, to je R&B, tak prostě přišla místo R&B, Ale říká ta R&B. známá byla kdo? Ta známá byla, pane profesorečka, nevím. Tak. Ta známá byla, nevím, ta známá byla teta. Ne. Ta známá... Ne, maminka to byla. Tvoje? Ne, kamaráda maminka to byla. Kamaráda maminka. Špatně se no tak učil, prosím, no. takže R&B je paráda. A Ondro, chci tě teďka poprosit, nemohl bys udělat takové jako, hele, takhle, znělka třeba k nějaký kuchařský soutěži nebo z nějakému kuchařskému jako kulinářskému pořadu. Jo, něco takového, jako kdybys tam hodil. A já během toho přečtu, jak popisujou tady členové Mako Mako R&B, Do té takový znělky, recept. takže Ano. já dám kuchařskou znělku, ale fakt to bude hrozně kuchařský, jo, takže... Dávej kuchařský a dávej furt, jo? Dobrý den, jmenuji se Petr Hozman a vítám vás u našeho vaření. U našeho vaření. Do 20 gramů nadrceného funku přimícháme 60 ml dobře proloženého jihovu a 5 gramů nastrouhaného popu. Za stálého míchání celou směs přelejeme do takzvané krabice, anglicky boxu. A 84 minut do této krabice tlučeme, anglicky beatujeme. Basovou kytarou. V závorce poznámka překladatele. Toto je, vážní přátelé, beatboxování. Když je směs pořádně rozšmelcovaná, necháme polotovar odstát, dokud nezačne vydávat podivné rytmické zvuky. Si jako takhle. Když už je beat slušně rozjetý, přidáme 3 usušené chillouty, špetku latiny a směs důkladně probícháme houslema. Na závěr přidáme 6 nasekaných folků a 3 předsmažené akapelové vokály. Těsto pečeme v dobře zmaštěné akustické kytaře, dokud směs nezačne vydávat typické R&B zvuky. Hotové R&B na proužky nakrájíme mikrofonem. Po vychladnutí nově vzniklý stylově balíme do stovkových papírů a šlukujeme ušním bolcem. A je, tak tohle je recept skupiny Mako Mako. Já jim strašně moc děkuju. Děkuju, Děkujeme kluci. ještě jednou, díky. Thank Díky. you. Díky. Bylo to výborný. Určitě se jukněte na jejich stránky, je to opravdu moc zajímavá muzika. A kdo by snad ten recept chtěl zkoušet doma, rád se s ním tady sejdu na 3. ročníku, to znamená příští rok na Free Festu Troja.